Většina kostelů v České republice se otevřela návštěvníkům v pátek 7. června v rámci akce Noc kostelů. Mladé Boleslavi byl otevřen kostel svatého Havla a sbor českých bratří. V kostele svatého Havla probíhaly večerní prohlídky kostela a historických náhrobků. Ve sboru českých bratří zazněl od 18 hodin česko-americký koncert. Mohli jste vidět speciální program o příležitosti Noci kostelů. Program, na kterém zespíval dětský pěvecký sbor Jiřičky a také hosté z Ameriky, kteří si pro nás připravili repertoár gospelů a jejich písní, které vlastně chtějí zpívat nebo které zpívají v kostelích. Po Jiřičkách vystoupily americké soubory Vertical Voices, The Suss Family a Duo Mazony. Hosté z Ameriky strávili na cestách vlivem dopravních komplikací dlouhých 30 hodin a po příjezdu do Mladé Boleslavy šli rovnou vystupovat. Únava na nich však nebyla vůbec znát a předvedli úctyhodný pěvecký výkon. Jak dlouho spolupracujete s americkou stranou? My už jsme je tady měli před několika měsíci, takže ta naše spolupráce je čerstvá, ale známe se v podstatě rok a v listopadu za nimi pojedeme do Ameriky, takže je to poměrně intenzivní spolupráce. Jsme ve sboru českých bratří, jsme v kostele. Jaká je tady pro vás akustika, respektive jak se vám tady zpívalo? Zpívalo se nám tady jako v kostele. Akustika je tu samozřejmě krásná, ale pro nás náročná v tom, že musíme opravdu hodně pregnantně vyslovovat a snažit se opravdu to sdělení muzikální předat i do těch posledních řad. Noc kostelů se koná pravidelně už od roku 2009 a má za cíl nezávazně přiblížit víru široké veřejnosti. V letošním ročníku bylo přihlášeno 1854 kostelů a modliteben. Roman Dušek, 1. Boleslavská.